Ahoj, děti, podíváme se na stranu 37, na úvodní žlutý rámeček. Co tady je? Dělit číslem 2 bez zbytku můžeme pouze násobky čísla 2. No tak to je jasné, které to jsou násobky. 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Na tom nic není. Podívám se na další rámeček. Aha, pozor. Tady je 17 děleno dvěma. A 17 není násobek čísla 2, a koukám na to, přece jenom se to dá nějak vydělit. Pojďme se podívat na video. Tady se nám určitě podaří vysvětlit, jak to uděláme. 17 děleno dvěma. Tak na číselné ose. To budeme ukazovat, a tady je nějaká nápověda. Najdeme nejbližší nižší násobek čísla 2 a ten vydělíme dvěma. Tak jak to uděláme? Hledáme násobky a teďka či, k číslu 17, nejbližší. No, nejbližší násobky čísla 2. 16, 18, ale pozor, my hledáme nejbližší nižší násobek čísla 2 a to je 16. 16 děleno dvěma, ten vydělíme, rovná se, rovná se 8, tak, no ale pozor, rozdíl Mezi číslem, které dělíme dělencem, a nejbližším nižším násobkem napíšeme jako zbytek. Takže. Aha, 17 minus 16 rovná se 1. Aha, takže 17 děleno dvěma rovná se 8, zbytek 1. A ještě si to ukážeme na kolečkách. Takže 17 koleček děleno dvěma, dělíme dvojice, tvoříme dvojice. Dvě, dvě. 2, dvě, dvě. No, a teďka, kolik jsme jich vytvořili? 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, výborně, ale pozor, ještě nám tady jedno kolečko zbylo. Takže 17 děleno dvěma rovná se 8, zbytek 1. Bez vadný, podíváme se na první cvičení, vypočíte. Tak, 5 děleno dvěma. Tak pozor, já si na to vemu tuhle tu tabulku. Pět děleno dvěma. Najdu si na číselné ose, jak to tam bylo na tom videu. Pět. Děleno dvěma. Hledám nejbližší nižší násobek. Tak to jsou čtyři. Tak tady si to zapíš takhle. A teď to vydělím. 4 děleno dvěma rovná se dvě ale pozor, 5 bez 4 rovná se 1, tady je ještě ten rozdíl. Takže 5 děleno 2 rovná se 2, zbytek 1. Tohle vygumuju a zkusím si to na dalším příkladu. Tak, tady, takhle to dám. 3 děleno 2, najdu si na číselné ose 3, najdu si nejbližší nižší násobek, tak to je číslo 2, Tady si ho takhle napíšu. 2 dvě děleno dvěmi rovná se 1 a 3 bez dvou je rovná se 1, zbytek 1. To je tady to, zbytek 1. Výborně. Tak další příklad. Zase si s tím trošku poposunu. 15 děleno dvěmi. 15. Najdu si nejbližší nižší násobek čísla 2. 14, tady si ho zapíšu, vydělím 14 děleno dvěma, rovná se 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ano, to už bychom měli znát, ale 15 bez 14 rovná se 1, zbytek. Zbytek 1. Tak už to začínáme chápat, že jo? Tak ještě jeden příklad tady s číselnou osou. 9 děleno dvěma, 9. Děleno dvěma, nejbližší nižší násobek 8, děleno dvěma rovná se 4, zbytek 1. Fajn, tak já tu osu dám pryč a teď to zkusíme bez té osy. 19 děleno dvěma. Takže nejbližší nižší násobek je čísla 2, samozřejmě, když děláme. Když dělíme dvěma, rovná se 18. 18 děleno dvěma rovná se 9. A ještě do 19 chybí 1. Další. 11 děleno dvěma. Nejbližší nižší násobek čísla 2 je rovná se tak. Napověste. Aha. 10. Vydělíme. Děleno dvěma rovná se 5. A ještě zbytek 1. 7 děleno dvěma. A už pojedeme. Nejbližší nižší násobek 6 děleno 2, 3 a zbytek 1. 14 děleno 2 rovná se a pozor. 14 děleno 2, to se dá vydělit bez zbytku, to je 7. Takže potom, když bychom to psali, tak ten zbytek tady vůbec nepíšeme, zbytek 0. Tak a teďka vy sami. 17 děleno 2, chvíli počkám. 8 zbytek 1. 1 děleno dvěma. Ha. Jaký je nejbližší nižší násobek? Aha, 0. Takže 0 děleno dvěma rovná se 0, ale tato jedna nám se nestratí zbytek 1. Pozor na tenhle příklad. 13 děleno dvěma rovná se 6 zbytek. 1, 2 dvě děleno dvěma rovná se 1, zbytek žádný, 0. Tak podíváme se na řešení. Tady to máme dobře, i ten těžší, tady, tady, taky. Tak, pochopili jste dělení číslem dvě se zbytkem? Ano, tak to jsem rád, no a můžete si to vyzkoušet ještě na nějakých jiných příkladech.